můj kalač, kurva! Lepší než nůžky! Druhou stranu! Rozbitlo! Vasile, doufám, že ten kalač pak budeš brusit. Jak antihasič? Ten hasiček přijde, vole. Trochu praxe a berem ho. Jak on to prostě tak, on třeba si jde pneumatiky na té svojí, tak koupí další, kde nám máte pneumatiky za odvoj. Kalač. Tu leňu na, abys nerozbil si mála. Přemo. Přemo, chceš si buchnout? Tak do dveří, vole, do dveří. A ten druhý zadek, tady z této strany. Hoši, všecko, Fíku, budeš to kut a brusit ty zmetku. Kalačem, vole. Čuješ, Fíku? Fíku! Budeš to kut a brusit, vole, všecko to tam nahráte. Pro vás udělej ten díru, vysekaj ten díru. Střešní okno. Střešní okno, opět. Střešní okno. Počkej, tak budeš ten tušku. Fíku, tam bude, tam bude. Vidaj ho tam. Uní dušo? Tam to bude. Kurva, já nemám tolik paměti do prdele, to budu si ještě jenom kurva sad vyměnit. Pořád je, kurva. Paměť, kuro, na mraky. To máš malé střešní okno. Prodáš, víč. Neumíš za ranu. Fíku, jdi jasné, kdo to kladivo bude spravovat. Já to chceš ještě spravovat. Vlastně to bude. No ba, jsi na kut a na brusy. Počkej, ale to nemusíš až na pecí ruky. Já myslím to kladivo, ne to auto. No, spěj se na nás, Peťo. To víš, izolaci. Polystyren. Další škodovka na výhledu.